Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady pondělí a s ním pravidelný pořad na dopisy posluchačů s interakcí. Tak tady máme 50. léta jak vystřižená. Opět jsou tady politické procesy, opět jsou tady političtí vězni, opět je tady dvojí výklad práva, že to, co se hodí moci pánům do krámu, abych tak řekl lidově, tak to se zapomene, to se nešetří a to, co se jim nelíbí, tak se tvrdě trestá. Teď jsem se dočetl dneska, že byla odsouzená Jana Peterková a zase jsme viděli tu lživost novinářů mainstreamu. Oni tam napsali, že byla odsouzená k dvouleté podmínce. Většinou se to soudí, že se odsoudí na nějaký trest, který je podmínečně odložen na 2 roky. Ale to by se jim nehodilo. Oni napíšou, že podmínka 2 roky rovnou. Jako kdyby musela jít sedět na 2 roky potom, kdyby se zase vymysleli něco, co provedla. Takže to je už jedna věc. A byla pod tím procesem, hned se tam do diskuze zapojila paní, ona to ani není paní, je to taková jedna osoba, která se jmenuje Ciroková a ta je známá tím, že lže, jako když Rudé právo tisklo. No tak oni lžou všichni, ale tato je známá tím. Já si mám osobní zkušenost, protože se mi tady odsud musel vyhodit. A zase si vymyslela věci, které nebyly pravda. Takže ta tam napsala, že to sleduje a že ještě bude psát. Ale ten článek byl o tom, že byla odsouzená za ty výroky na Facebooku a někde na veřejnosti kvůli covidu a kvůli tomu, co se tady u nás děje. Pravda. Paní Peterková si nevidí do pusy, protože jeden z těch inkriminovaných výroků bylo, že nás tady bude okupovat vojska NATO a že by děti, které by překročili u dětského hřiště nějaký pásek, že by byly stříleny ty děti, no tak to je nesmysl, protože i fašistický režim německý si nahrající děti, pokud to nebylo ve válečné zóně, tam nebrali ohled, ale tady u nás v okupovaném území nahrající si děti nestříleli taky. Takže, ale to je jedna věc. Ona například byla stíhaná za to, že řekla, že tady někde u Prahy v domově důchodců na očkování covidu zemřelo hodně lidí. No, já jsem to neslyšel tohleto, ale četl jsem v novinách, tedy ne v novinách, ale na internetu tehdy v tom covidu, že ve Vrchlabí tam, že některý staří lidé po té injekci zemřeli. Otázka je, oni to tam psali tak jako fiškuntálsky, zdali by zemřeli bez té injekce nebo ne, protože to byli opravdu hodně přestárlí lidé. Nicméně je to prý šíření poplašné zprávy. Jak je tedy možné, se ptám. A ptám se vás, co tomu říkáte. Že není stíhán ten flégr, ten biolog, docent Jihočeské univerzity. Vždyť ten v době covidového šílenství vykřikoval, jak šílený vědec z filmu o Frankensteinovi, že budou tady nebudou stačit mrazáky, že budou mrazáky na ulicích, že se budou na ulicích válet mrtvoly, jo, že jestli se to nebude plošně očkovat a nejlépe 15krát za sebou, tak to 15krát za sebou jsem si vymyslel teďka, abych to nadsadil. Ale to, že říkal o těch mrtvolách, o těch, že nebudou stačit mrazáky, že budou muset být na ulicích mrazáky, takové ty mobilní, přenosné, a že tam budou mrtví na ulicích, to říkal, a to jsem od něj nejenom četl na internetu, ale dokonce i videa tam dával s tímhletím textem.
A nikde jsem se v našem mainstreamovém internetovém prostředí mediálním nedočetl, že by pan docent Pfléger za takovouto evidentně poplašnou zprávu byl nějakým způsobem stíhán, souzen. Protože jestliže někdo říká, že tady budou mrtví se válet po ulicích, že nebudou stačit márnice a mrazáky normální, že budou muset být mobilní, to je poplašná zpráva. Nic se neděje. Ale když tutéž poplašnou zprávu řekne paní Peterková, která je velice, velice kritická vůči této vládě a vůči covidu byla také, tak to je souzeno. Toto, ten dvojí metr, vážení přátelé, tak to je jasný projev fašizace státu, pokud už není fašistický. Protože to, co směli fašisté u nás v okupovaném území, Böhmen und Mähren, nesměli naši lidé. To je ten dvojí výklad práva. A mně se to nelíbí. Nemělo by se to líbit ani mezinárodním lidským organizacím, tedy, které se starají o spravedlnost lidského pokolení tady v tom světě. A co se můžeme divit? On ten svět je takhle nastavený. Takže 50. leta jak vyšitý. Máme tady už politické vězně, ty dva, Tuchel a já nevím, jak se jmenuje ten druhý, tak ten jeden z nich sedí ve věznici, dostal já nevím, asi 6 měsíců nebo kolik, zase za to, že říkali to, co se nelíbí, to, co se nelíbí moci, politické moci. Já jsem celý minulý režim nadával na to, že nám vládne úzká skupinka lidí, bez toho, že by národ, tehdy 15,5 milionu lidí, do toho smělo mluvit. A proto, když přišel 89. rok, tak jsem se já, hlupák, naivně domníval a tvrdil jsem to mé matce i mé tchýni tehdejší, obě už jsou napravdě boží, pravda, když mě varovali, tak jsem říkal, že nic horšího než socialismus s komunistickým vedením už být této zemi nemůže. Obě staré dámy měly tehdy pravdu, protože měly zkušenosti, kterou já jsem ve svých 42 letech ještě neměl. Dneska to říkám svým vnukům totéž, tedy varuji. Varuji, protože tu zkušenost už mám. Tehdy, v tom minulém režimu, jsme nadávali, jak už jsem říkal, že nám vládne úzká skupinka lidí. Volali jsme, jestli se pamatujete, pamětníci to určitě budou pamatovat, na první dny v 89. roce připraveného převratu. Připraveného, my jsme to nevěděli, protože jsme nedostávali informace. Tak jsme volali o pluralitě názorů, o veřejné politické diskuzi, o volné politické soutěži, svobodných volbách, ale hlavně pluralitu názorů. Co to je pluralita názorů? To je, že se sejdou dva subjekty, který mají na určitý problém jiný názor a spolu diskutují a předkládají své argumenty pro svůj názor, svůj postoj proti postojům toho oponenta. Takhle to je demokratická diskuze. Každý silný režim, každý demokratický režim se podobným informacím, které mu nejdou pod nos, nebrání zavíráním těch lidí, nýbrž si je zvou třeba do televize, když jsou známější, a tam ti odborníci je utlučou argumenty. Fašistický režim to nedělá. Podívejte se na to, co se dělo po 32. roce v Německu. Tam se nejdříve rozehnaly všechny levicové strany, všechny strany, které nebyly v souznění s cíly Mein Kampfu Hitlera a NSDAP a jeho podpůrných násilnických organizací SA a později SS. Jinak SS mělo být elitní jednotka na ochranu Führera. Pak se to rozmohlo, že byly SS vojska, proto je taky podpaží tady
tetovali na ruku, aby je měli označené, a popírali veškeré jiné názory. Totéž se děje tady. Politické procesy a svobodné rádio, teď mluvím jenom o svobodném rádiu, je názorným příkladem toho, jak se žene před soud právní subjekt, který se naprosto ničeho nedopustil. Protože jestli se někomu nelíbila slova, která jsme v akademické debatě o tom pořadu o Katyni hovořili, tak spolek jako právnická osoba neměl vůbec žádnou možnost tomu eventuálně zabránit. Protože tady máme v ústavě článku 17 a v základní listině práv a svobod, lidských práv a svobod, zakotveno svobodu slova. Cenzura je nepřípustná. Tak proč pro Boha je obžalován i spolek jako právnická osoba? No z jednoho prostého důvodu. Protože se tento spolek nelíbí Věrchušce. Zase tady máme Věrchušku. Za minulého režimu a za fašismu, za protektorátu, soudy dostávaly direktivy, jak které lidi soudit a jak které lidi nesoudit. Takže jestliže udělal trestný čin občan protektorátu, tak byl za něj odsouzen mnohdy do koncentračního tábora, který nepřežil. Ale pokud to udělal příslušník německého národa, tak se ani k soudu nedostal. Příkladů máme v podstatě několik od očitých svědků, konkrétně od mé babičky a mého dědy, kterým se to něco podobného stalo. A taktéž postupuje současná Věrchuška. Protože pětikolka není nic jiného, než byla komunistická Věrchuška, komunistický politbyro. To taky poslouchalo rozkazy z východu, tentokrát poslouchá rozkazy ze západu. Rozdíl v tom je jeden. Zatímco z toho východu nám tady nechali žít, jíst v klidu, tak tihleti nás nenechávají v klidu. Tihleti nás okrádají. Okrádají nás o všechno, co máme. Už nám nepatří jako státu, jako zemi, jako národu. Už nám nepatří vůbec nic. Od nerostného bohatství počínaje, vzpomeňte si jenom na kauzu litium, v tichosti se podepsala ta smlouva mandátní nějaká, mandatorní, jak oni tomu říkají, a české litium, pokud se bude těžit, tak my z něj dostaneme z toho zisku miliardového, mnoha miliardového zisku, bychom z toho dostali umrněných 13%. Tak, jako to celá léta dělali s ropou ve Venezuele, než se Venezuela namíchla, zvolila si tam levicového prezidenta a ten je vyhnal. Pak tam byla pomalu občanskou válku, rozpoutali, ale prezident nástupce, teďka mi to vypadlo, Maduro se jmenuje tento, tak to ustál. Tam taky to dělali velice šikovně a řeknu vám, jak se krvokrádají a drancujou kolonie, protože my jsme kolonie, konkrétně s tou ropou u Venezuely. Oni tam měli smlouvu asi na 17-18%, to je úplně jedno, z prodejní ceny ropy, kterou tam těžili. Takže ona to těžila, ta firma, ale vznikla její dceřiná firma anebo nějaký jiný subjekt spojený s těma těžařema a téhleté firmě oni to prodávali se ziskem třeba 2%. A z těch 2% zisku této těžařské firmy americké, která měla smlouvu s venezuelskou vládou, to byla ta dřívější vláda, tak z toho jí dávali, já nevím, těch 15%. A tato dceřiná firma, která tu ropu nakoupila za tuto směšnou cenu, taky několikanásobně zdražila a prodávali na světové trhy a zisk šel této dceřiné firmy, která jako dcera dávala ty zisky matce,
tedy těm těžařům. Podle zákona tehdejšího velké Venezuele to bylo v pořádku. Ale v pořádku nebylo to, že oni je takhle šíleně okrádali. A co by bránilo ty australské těžařské firmy, kanadsko-australské, myslím, firmě, která si podepsala podvodně tu smlouvu mandatorní na to litium, co by bránilo, aby si neudělalo dceřinku, firmičku, které by to prodávali v podstatě za marži nebo za výrobní náklady, takže by České republice z konečné ceny litia nedostali jsme 13%, ale bylo by to třeba 0,2% nebo 0,3%, ani necelé 1%, protože teprve ta dcera, která neměla s českou vládou podepsaný mandatorní smlouvu, by to prodávala několikanásobně dráž a zisky by si rozdělili, protože my jsme kolonie. My jsme kolonie v pravém slova smyslu. My jsme tady drancovaní, že to není pěkné. My máme tady mzdy, důchody, máme tady třetinové od Německa, Rakouska. Ale máme tady několikanásobně dražší potraviny, dneska už, mnohem a mnohem horší kvalitě. A to je taky důvod, proč to tady u nás je. A je to vina vlád, nejenom té Fialovy vlády a vlády Babiše, i když se na tom podepisovali taky. Je to vina všech vlád, které tady byly, protože si udělali takové podmínky, že nás ty řetězce můžou naprosto okrádat a ničit zemědělce český, protože to je účel. Tak to bylo dohodnuto. Podívejte se do Polska, v Polsku těch řetězců nemají tolik, tam jich je pár, protože si to Poláci dokázali vyjednat. A taky tam mají mnohem nižší ceny než my a mnohem lepší kvalitu než my. My jsme odpadkový koš Evropské unie. Všechno teď, tato vláda, která tady je, tak ta je tam už dosazená jenom proto, aby do konce tohoto volebního období přivedla Českou republiku ke státnímu krachu, tak jako se to stalo v Argentíně. Nebude na důchody, nebudou vypláceny důchody, nebudou vypláceny žádné sociální dávky. Tak to bylo v Řecku. Já jsem viděl fotografie, jak se tam zabili nějaký důchodci, dva, tři, na tom hlavním náměstí někde atenském, na té Agoře, nebo co to tam bylo, protože nedostali 3 měsíce důchod a už neměli co jíst. Pak teprve dostalo Řecko další půjčku podmínkou, ale že z té půjčky nejdřív zaplatí Německu drahé válečné lodi, které museli koupit, aby Němci vydělali. Řecko v podstatě je živené Evropskou unii, protože už dávno zkrachovalo. Další státy to čeká, nejhůř na tom je Itálie, a nemluvím o České republice, protože tato vláda nás zadlužuje mírou nevídanou. Další věc, zítra bude mimořádná schůze ve sněmovně o tom, že se změní zákon, dlouholetý zákon, novelou o povinné valorizaci při inflaci. Už jsem o tom hovořil, zopakuju to. Český statistický úřad uvádí inflaci 17,5%. Když se podíváme na ceny v krámech, v těch obchoďácích a spočítáme si to, tak ta inflace je minimálně 35% a mnohdy ještě více. My jsme byli dneska a včera nakoupit, jenom tom řetězci, protože nic jiného tady není. Čeští prodejci už byli totálně zničení, už tady nemáme. Mnohdy se říká, půjdeme si koupit něco do jednoty, aspoň je to český. Omyl, ten Coop, to není český, to je italský. Tam dělají Češi sice jako v jiných řetězcích, ale jako námezní oddíraný síly. Jinak my tady nemáme jediný český obchod. Ty malé české obchodníky, živnostníky, kteří se po 90. roce do toho hrnuli s nadšením pílí, neskutečnou pracovitostí, ti jsou všichni zlikvidovaní. Jsou tady jenom nadnárodní řetězce. A tak jsem se tam díval na, my máme rádi papriky, co si budeme povídat, okurky a tak dále. A jsme zhejčkaný. Já když jsem byl malej a mladej, tak jsme si museli všechno zavářet. Pěstovali jsme si okurky,
pak je babička, později maminka, pak manželka zavařovali, abychom je měli na zimu. Stejně tak se dělali zavařované třeba papriky, které jsme si taky pěstovali. A další zelenina, to se zavařovalo, protože to tady nebylo. A my jsme teďka zhejčkaný, že my chceme v únoru si kupovat papriky čerství, chceme si kupovat čerství okurky. No ale představte si, že tam ty červené papriky, ty kápie, takový ty veliký, pěkný, který jsou hrozně sladký, dobrý, tak ono to stojí asi 170 korun kilo. Tam jsou tři a když si to přepočítáte, tak ta jedna paprika, červená ta kápie, stojí asi 47 korun, nebo ještě víc. Okurka, jedna salátová okurka, hubený to je, krátký to je, protože to je pěstovaný někde ve Španělsku nebo v Maroku nebo odkud to vozej, nevím. Ona stojí 30 korun, ta okurka jedna. Na to je jediná, ale opravdu jediná rada. Nekupovat to. Nekupovat to. Rajčata, to samý, drahé jako pes. My jsme rajčata měli jenom, když uzrála. A vím, že babička z toho dělala takové, že to nakládala nějak a pak jsme to jedli. Ono to sice mělo trochu jinou chuť, nebylo to čerství, ale všechno se to muselo takhle nějak dělat. Já tomu nerozumím. To samé okurky se nakládaly na sladkokyselo, to se dělá do dneška, tu jsme měli v zimě. A saláty, tehdy se nedělali žádný caciky, mimochodem jsou vynikající ty řecký caciky z těch okurek, to je moc dobrý, tak to jsme neznali, takže se dělala, ty saláty se dělaly jenom s cukrem a octem, s vodou. A taky nám to chutnalo. A taky to osvěžovalo. Takže na jednu stranu jsme zhejčkaný tím, že tady máme v zimě veškerý ovoce, zeleninu, ale ty ceny jsou neskutečně nadsazené, protože ty obchodní řetězce si tady dělají, co chtějí. Nemají žádnou zákonnou normu, aby se směli něco dělat. Ne. Takže to je... A oni nám teď při této situaci, tam jsem viděl, já už jsem o tom mluvil, tam jsem viděl chleba za 90 korun, 89 korun to tam bylo přesně napsané. Jo, a bylo tam u toho napsané, že to je ručně dělaný. Ten chleba tam byl postavený nebo položený v tom regále, kdo ví, jak to tam leželo, protože nevím, kdo si to bude za 90 korun kupovat chleba, nebo za 80. Jo, no hrozný. A přitom oni nám chtějí ukrást z důchodu. Nedávno bylo nějaké interview s panem nejlepším premiérem Ukrajiny, který se jmenuje Fiala, který potvrdil, že nás už Ukrajina stála 40 miliard. Já se ptám, ale který část té pomoci nás stála 40 miliard? Finanční částku těm 600 tisícům Ukrajinců, kteří jsou u nás? Nebo to jsou jenom ty zbraně, které jsme jim dali? Já osobně jsem slyšel někde číslo, když se to udělalo suma sumárum, téměř 100 miliard korun. Co to je za vládu? Co to je za stát? Co to je za lidi, za voliče, kteří dopustí, aby vláda okrádala za bílého dne a bezostyšně své vlastní lidi a cpala ty peníze státu, který není ani naším spojencem, ani naším sousedem, je to jenom trend, který je nastavený drang nach osten. Teď, zítra, se bude právě ta novela projednávat. Okamura Tomio tady u nás už prohlásil, už předem a veřejně, že budou obstruovat, co to půjde. Pak jsem si přečetl vyjádření paní Schillerové z ANO, že se na to chystá i ANO. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne, ale popravdě řečeno, vážení přátelé, já mám obavy, že i kdyby se tam obstruovalo týden, takže oni to tam stejně nakonec tou 108 a dneska už je to málem, pravděpodobně 109, protože tam jeden ten z ANO, ten odešel, ten moravskoslezský hejtman z klubu ANO odešel a je nezařazený poslanec, tak uvidíme, jak bude hlasovat. Takže si to zase prosadějí.
Stejně tak si prosadí korespondenční hlasování. A já říkám, co to je za lidi, že jsme jim to umožnili. Víte, dneska jsem slyšel takový názor. Hlavně, že ti lidi v tom 21. roce při těch sněmovních volbách, když to hodili straně, o který věděli, že se tam nedostane, tak se nám na našich stránkách hrdě hlásili k tomu, že oni mají svědomí čisté. Jak mohou mít svědomí čistý lidi, kteří volili vědomě partaje, o kterých bylo naprosto zřejmé, že se do parlamentu nedostanou. Umožnili tím jen a pouze vládu, dosazenou vládu, která má za úkol nás ožebračit a zničit. Na druhé straně dávám vinu všem politickým stranám opačného spektra, tedy jestli jsou vlastenci, jestli jsou opozice, to nevím, hlásejí se tak, že neudělali přesně to, co udělali těch pět stran. Udělali dvě koalice a vymalováno. Tady se mohla udělat jedna koalice, těch milion hlasů by nepropadl a mohlo to být jiný. Neudělali to. Bohužel, teďka se domluvili teď, pomalu rok a půl po volbách, teprve se domlouvali, že nebudou na sebe útočit. Za tři neděle po té dohodě už se to útočení na tu opozici opět děje. Opět děje. Není žádná strana nikde na světě, která by nedělala chyby, protože ty strany tvoří lidi a ty lidi občas chybují a okamžitě se toho využívá. Tak na co jsou nějaké dohody o neútočení? Já vám řeknu, to jsou jenom ty dohody o neútočení opozice. Jsou jenom bláboli. Každý ten, který se snaží dostat do sněmovny, tak útočí na elektorát voličů těch, kteří tam tu stranu do té sněmovny pomohli dostat. Bylo to tak vždy a taky to tak bude. A proto opozice nikdy nemůže vyhrát nad tou pětikoalicí, protože ty pěti strany už tom, u toho lizu, u těch prachů byly. Tak vážení, to je další věc. Máme v pátek druhé stání. Opakuji znova, je to politický proces. Od 9 hodin předstoupí před toho soudce Soňa Zikmundová za spolek Svobodné rádio. Naprosto nechápu, z čeho je obžalován spolek. Spolek je právnická osoba, tvořená svéprávnými lidmi, kteří se řídí nějakými pravidly a my tady máme pravidlo, že jsme si odpovědní za naše vysílání každý, kdo tady vysílá. Nehledě na to, že v tom spolku jsou pouze tři lidé. A tak nevím, z čeho je obžalovaný. Popírání genocidia, popírání válečných sovětských zločinů. Pravda, při tom druhém po odročení už to tam sovětských nebylo. Takže politický proces jak vyšitý. A teď si představte, že mi píše občas maily člověk, který se podepisuje Ctirad Mašín. Já to nečtu ani a dávám to rovnou do spamu. No a on, když vidí, že z ty adresy mi to nechodí, no tak si udělá nějakou jinou a furt a furt a furt tam píše sami bláboli. Ten člověk ani neví, kterým jménem se podepisuje. Já bych chtěl... Jo a ještě důležitou věc. On mi teď vyhrožoval, že tam k tomu soudu přijde. Já nevím, jak vypadá. Nevím, kdo to je. Ale ten mě přived ten člověk na jednu myšlenku, vážení. Vy, kteří nás chcete přijít podpořit v pátek 3. od 9. to bude se Soňou, od 9:30 tam pustí i nás tři další. Dávejte si pozor, kdo jak se bude projevovat. Oni se totiž odhalili tím, že nám tam posílají ty svý špicly. Ty svý špicly. Oni se tváří, jako že nás jdou podpořit, ale přitom jsou z druhé strany. Já mám známého, který je velmi dobře informován, protože tam pracoval, o práci těchto tajných služeb a ten tvrdí, že
ve většině politických stran, těch menších, ale i v těch větších, jsou infiltrováni agenti, kteří tam byli posláni. Bylo tomu tak za minulého režimu a bylo tomu tak, je tomu tak i teď. Já to zažil na vlastní kůži. Protože když jsme zakládali Občanské fórum Brandýse nad Labem, Staré Boleslavy, tak se tam hlásili lidi, o kterých jsme si mysleli, že jsou to správní lidé vlastenci. No a potom Petr Cibulka vydal Rudé krávo, seznam těch STBáků, protože to bylo předtím tutlané. A představte si, že v našem zastupitelstvu, které tehdy mělo 31 lidí po volbách, prvních svobodných volbách do zastupitelstva v roce 90, bylo to v listopadu 90, tak z 31 zastupitelů byli 3 agenti STB s podepsanými vázacími akty. Jeden z těch agentů měl podepsaný vázací akt dokonce se 3 těmi ústřednami různými, oni to byli odbory nějaký a to, skoro 10%. Tak teprve, když jsme tohleto odhalili, tak jsme na ně udeřili. 2 z těch agentů se tedy vzdali toho mandátu a ten jeden řekl, že ho tam zvolili lidi a že tam zkrátka bude. On tam ten jeden musel totiž zůstat, protože my jsme ho nemohli, protože jsme hráli na demokraty a my jsme se chovali demokraticky, tak jsme ho nemohli z těch jednáních, těch výborech a komisích vyškrtnout. No a on to tam zjišťoval a vynášel to těm lidem, kterým sloužil. Ty 2 byli trochu slušní a vzdali se mandátu. Tenhle ten třetí ne, už jsou všichni 3 po smrti. Ale tehdy jsem byl zděšen, že 10% lidí v zastupitelstvu byli nasazení agenti STB tehdy ještě, které si lidi zvolili svobodně do zastupitelstva, protože to o nich nevěděli. A já jsem přesvědčen, že v těch spídi stranách, v těch různých uskupeních, spolcích a já nevím, kdo ještě, takže to tam se hemží nasazenýma lidma, kteří dělají jenom to, aby tu alternativní scénu rozbíjeli, aby se nespojila. Protože z toho mají strach. Oni mají strach z lidí. Oni mají strach z té alternativy. Proto rozpoutali ty politické procesy. Bezskrupulózní. Proto se snaží zlikvidovat každého, kdo veřejně říká pravdu. Na některého něco mají. Teď jsem se dověděl, že byl souzený i pan Vrábel. Musím mu napsat, nevím proč, kvůli čemu, snad kvůli těm dluhům. Tož je teda... Pro mě je to nepochopitelné, že se někdo takhle zadluží. Já bych to nedokázal. A nicméně, i kdybych se zadlužil a byla na mě exekuce, tak bych se necpal do veřejného života, protože bych se za to styděl. A protože když člověk se vcpe do veřejného života, tak na něj vždycky vyleze všechno možné. Oni to vyhrabou. Tak já bych to teda neudělal. No. Ale všechna čest panu Vrábelovi, že tady udělal tu největší demonstraci od 89., která nebyla zaplacená, tak jako milion chvílek. Tak ještě jednu věc jsem měl na srdci, to, co se teď v poslední době děje, a to má být, že se má nejenom zvednout darovací daně a daně z bydlení, ale pan Stanjura už ohlásil, že chtějí zrušit to spolumanželské danění. Jo? To znamená, že tam jsou úlevy na manželku, na děti a takhle. To chtějí zrušit. To chtějí zrušit. A chtějí zrušit i to, že pracujícím důchodcům, kteří pracují jenom na smlouvu o provedení práce, tak ti musí platit z té mzdy 15%, ale mají po konci roku fiskálním, to znamená po přiznání daní z příjmu,
mají právo na vrácení asi 24 600 nebo tak nějak zpátky k sobě, jako že jim to ten úřad vyplatí. Tak to chtějí taky zrušit. Jo? Takže oni s těmi penězi normálně můžou nakládat celý rok, no chtějí to zrušit. Zkrátka, tato vláda je naprosto protilidová a sociální a je to vláda, která tady nevládne České republice, ale proti České republice. Takže musí se s lidmi, jako je Svobodné rádio, jako je Vladimír Kapal, Josef Skála a Jiří Václavík, kteří říkají to, co se jim nelíbí, říkají pravdu, tak se s nimi musíme vypořádat. Takže já se bych rád, protože teď do konce toho týdna už nebudu mít ten pořad, kde budu moct hovořit svý myšlenky, už tady budou jenom hosté a to se o tom nebavím, takže bych vás všechny, kteří nás chcete podpořit nás tři osoby a spolek Svobodného rádia, tak od 9 hodin na Praze 1, ovocný trh 14, druhé patro číslo dveří 201. Přijďte nás podpořit a dávejte svou nelibost najevo. On ten soudce bude nadávat, ale ať to vidí. Ať to taky vidí. Takže to bylo asi takhle, co jsem vám chtěl říct. No a protože máme ještě do 8 hodiny čas, tak je to místo na vaše dotazy případné a nebo telefonáty na telefon 731 720 756, a ku podivu tady nemám ani jednu SMS. Ani jedna SMS, takže asi není co. Já se podívám na maily, co tam nebylo v mailech, vydržte chvilinku. To tady musím otevřít. Tak tady mi píše jeden náš stálý posluchač, pravidelný posluchač a zároveň i přispívatel. Co říkáte na to, se mě ptá, jak tam byl plný Václavák banderovců. A v Německu se zatím protestovalo proti válce na Ukrajině, demonstrovalo se za mír a za podporu mírových jednání. A tady v Praze si Ukrajinci ze všech koutů republiky, no tak mají na to peníze, když dostávají od státu, bez toho, aby cokoliv odvedli do našeho rozpočtu, tak ti si tady dělají demonstraci na podporu Banderstánu. A teď jsem četl, minulý týden jsem viděl video z Polska a docela mě potěšilo, protože na tom videu bylo napsáno, nechceme tady banderstát. Polákům už se zajídají ty Ukrajinci taky. No nedivím se, když jich za války ten Bandera a jemu podobný, ten Šukčeviš, já nevím, který další, bylo jich hodně, tak jim tam víc jak 100 000 lidí povraždili. Tak se vůbec nedivím, že tam protestují, že tam nechtějí mít banderovce. A Bandera je státní hrdina ukrajinské současné reprezentace a lidí. Má sochy po celé Ukrajině, má sochy, je jich tam přes 100, jsem se někde dočetl, a nejenom on, ale i ty jeho podvelitelé další, takže oficiální, jejich prezident Zelenský dokonce dal tomu praporu těch profesionálních zabijáků z Azova, tak jim propůjčil čestný titul, a to si prosím nevymýšlím, Edelweiss. Edelweiss byla německý oddíl, který se podílel na vyvražďování slovenských vesnic, když honil za Slovenského národního povstání ty povstalce, a vesnice, kde se prokázalo, že tam předtím ti povstalci byli pro nějaké zásoby, tak je vyvražďovali. Byla to skupina Edelweiss. A tady tomu Azovu,
Zelenský tenhle ten titul, hrdý titul Edelweiss, jakoby propůjčil, nebo jmenoval, já nevím. Umíte si představit, že někdo může po nacistické vraždící jednotce pojmenovat čestným titulem oddíl vojáků ve třetím tisíciletí? Po těch hrůzách, které by se rády zapomněly, ale lidi mají předávanou paměť, historická paměť národa a historická paměť lidí, takhle se to jmenuje. Takže co tomu říkáte tady na to? U nás banderovci przí Václavák a v Německu i jinde se protestuje proti podpoře války. Tak a navíc ještě další o tomhleto mi tady poslal, že Němci, a to jsem taky viděl video, Němci během protestů proti Západu a válce na Ukrajině pokládají růže na ruský tank. Teď si představte, že my jsme svůj ruský tank, který nás osvobodil, on ta 23 to nebyla, ten, co jsem viděl první, tak toho střelili. Ale takže my jsme ho nejdřív postupně natřeli na růžovo a potom jsme ho úplně odstranili. V Německo, jako poražený stát, tam má dodnes jako poctu na ukončení války proti nacismu a fašismu ruský tank. Teď ho Němci zasypali růžovo. Tak. Stište si rádio, dobrý večer. Stište si rádio, já se tam slyším. Dobrý večer. Václav Stuzně, víte, já jsem teďka koukal dneska zrovna na Alternativu, nevím teď, co to bylo za kanál, jako, ale bylo tam demonstrace v Německu. A tam nějaká Ukrajinka řvala na takovou starou paní, která říkala, že prostě jsou proti válce, a ona na ní řvala: my bojujeme i za vás, my jsme Ukrajinci, my bojujeme o život. Ona hlavně, ano. Úplně hnus. Díky. Ano. To je můj všechno. Ano, je to hnus. Hodně štěstí v tom soudu, i když tomu nevěřím. Já jsem ten soud taky takovýhle zažil a tam u soudu se nevyhraje nic. Díky. Ne, tam se nejedná o právo ani o spravedlnost. Jasně, tak jsem to chtěl říct. Tak jo, dejte se zatím, díky. Přeji vám všechno nejlepší. Děkuju, naschle. Tak já jenom tady se podívám, ještě nám poslali. To je video, ano, to je ten Francouz, který napsal pravdu o tom, jak to tam vypadá na té Ukrajině. Mimo jiné ve čtvrtek, tedy den před tím naším procesem, tady bude od 19 hodin opět vojenský analytik Jaroslav Štefec a budeme se bavit, jak se vyvíjí ta válka na té Ukrajině, protože on to sleduje velmi pozorně a je to odborník, takže ten nám to vysvětlí. Tak já mu teďka SMSky, který začaly chodit, takže děkuji vám za ně. Tak mu ještě telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal osobně. Ano. Pane Kapal, já vám chci jenom říct, nejsem vysílání, nechci to ani, nebo nejde to třeba, ale strašně moc vám fandím a věřím vám. Čekám, že se u toho soudu projeví pravda konečně, kurva, a dají vám pokoj. Ale pane Kapal, řekněte mi jenom váš názor. Já jsem motorkář, starý ročník 60, 62, takže starý dědek už, teda jo. A na svojí motorce na Čopru, co jezdím, tak mám na levé straně vlaječku českou a na druhé vlaječku ruskou. Řekněte mi, můžou mě za to zkasírovat nebo zprovodit ze světa? Pokud se pamatuju, tak stejně tak česká vlajka, tak i ruská vlajka je oficiální symbol státu a oficiální symboly státu, stejně jako ukrajinské vlajky, které tady valajou, tak nejsou tak proti žádnému zákonu. Řeknu vám, co jezdím, tak jako jsem se bál, že nějaký Ukrajinec srazí nebo tohleto, ale většina reakcí palec nahoru, lidi, co mě vidí, jo, nebo to.
jezdím teda sám, zatím jsem ještě někoho nepotkal, tak kdo by to měl, ale začínám teď, začne jaro a znova budu takhle jezdit. Pane Kapal, já vám přeju moc krásný ještě život, ať se vám to dobře podaří s těma parchantama a fakticky většina národa stojí za váma. Jdeme všichni do toho. Dobře, děkujeme a fandím vám s těma vlaječkama. Děkuju, moc děkuju a mějte se krásně. Naschledanou. Taky, naschledanou. Naschledanou. Tak, teďka vemu SMS-ku. V Plzni se bude konat Bandera Party. Už jsou vytištěné plakáty. Výtěžek bude předán ukrajinským vojákům. Něco neskutečného, píše Tonda z Vysočiny. No, já vám to řeknu asi takhle. Když si to z těch svých dávek, který my tady dáváme těm Ukrajincům, my všichni, my důchodci, děti, dospělí, pracující, tak protože se to dává z našeho rozpočtu státního a tam přispíváme jenom my občané České republiky, tak jestli si to platí ze svýho, z těch našich peněz, teda ale ty, co jim dali, ať si to platí. Ale víte, co je největší tragédie? Že je spousta lidí, kteří jim na to ještě přispějí. To oni si neuvědomují, že škodí samotným Ukrajincům. Čím díl bude trvat ta válka, tím díl budou umírat na obou stranách mladí lidé. Tisíce, desetitisíce mladých lidí. Čím déle to bude trvat, tím víc jich tam bude umírat. A já jsem proti každé válce právě proto, že umírají lidi, kteří se navzájem zabíjejí, aniž by se znali, aniž by měli něco proti sobě, jenom proto, že jim to páni poručili. Proto jsem proti každé válce. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Kapal. Samozřejmě držím palce. Doufám, že to dobře dopadne, i když v dnešní době, no, těžko říct. No, ano. Každopádně chci jenom říct, ten Vrábel, to není. Ten má proces, tuším, prvního, teď to bude. A je to v tom samém místě jako vy. Hmm. A netýká se to jeho průšvihu ohledně nějakých, no, něčeho, ale týká se toho, že použil jako metaforu, on teda nesmí, ale náš fialový premiér může, že jo? Ano. No, když říká o válce, že jo, a jiný to říká pan Reichl, že jo? Ale, no nic, ale každopádně prostě on použil to, že stíhačky, které my nakoupíme, budou sloužit na bombardování atomovými bombama Ruska, že jo, tedy to někde tak na podzim. A kvůli tomu má ten proces. Samozřejmě, zase je to teda, zase to politický. Je politický proces, přesně tak, přesně ano, tak. Ano, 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 ano. Je to zase politický proces a toho nějakých těch jeho problémů s financema, to se to netýká, týká se to tohodle toho. No já když jsem to prostě nějakým způsobem umlčet. Jo, já když jsem to četl o tom procesu, tak jsem právě, já to nevím, tadyhle ty podrobnosti, já s panem Vráblem ve styku nejsem, ale já jsem četl, že právě se to týká jeho teďka budu citovat, machinací s těmi vybranými penězi, protože on je neoprávněně předal na účet jeho manželky do Srbska. Jo, no, takže ale to je něco úplně jiného, ale to je soud někde v Plzni, nebo tam někde prostě, jo, to je úplně někde jiné. No, ale psali to o tomhletom procesu, tak já jsem, takže to je ještě, přitom to je, takhle, ono to je tak, fakt, že ty stíhačky, co máme koupit, tak jsou schopny nosit rakety s jaderným atomovými hlavicema. Za prvé, za druhé, podle vojenských odborníků jsou to útočné stíhačky, a nikoli obranné stíhačky, protože mají malou manévrovost, ne vůbec se manévrovatelnosti nedají srovnat s Gripenama, takže je to logický argument, ale pravda se u nás po zásluze trestá. Prostě to se nedá. No. Ano. A to jsem vám jenom chtěl říct. A jinak je to, tuším, ta sama žalobkyně, co je na vás. Mám takový pocit. No, ona je asi se na to specializovala. Je to prostě něco podobného jako u vás, akorát je to menší, je to mladší, když to
člověk, jo? Vy už jste takový jakoby starší, už jste, už vás honějí asi 3/4 roku, že ho zhruba to u vás. No, no rok. Rok už možná, že jo. Přesně jsme byli na výslechu, přesně na datum narození Adolfa Hitlera. No, vlastně, vzali... no, máte pravdu, ty jste to říkal, no. Jasný, no. No, nebudeme říkat radši datum, aby jsme nedělali tohle, že jo. No. Ano. Jo, takže abyste byl v obraze, jo. Já jinak nemám s ním žádný kontakty, ale já občas takhle sleduji i jiný takovýhle různý informace a on tam o tom mluvil a mluvil i o tom s Reichlem třeba, že jo, a s dalšíma různýma zakázanýma, když to řeknu, rozhlasovýma stanicema, jo. Něco jako Svobodná Evropa, když jsme poslouchávali. Ano, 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 ano. No, no, jenomže teď už Svobodná Evropa není Svobodná Evropa, že jo, no. Teďka tady máte místo Svobodné Evropy Svobodný rádio. Tak, tak, přesně tak. A jsem moc rád, že je, protože jedině poslouchám, abych vám řekl přímě. Děkuju. A palce a bohužel se nemůžu zúčastnit, protože chodím po francouzských holích a jsem rád, že jsem rád. A mrzí mě, že rád bych šel i na ten Václavák toho 11., ale já bych to prostě asi nevydržel tam 3 hodiny nebo 4 hodiny. Ne, já taky ne, už tam nevydržím takhle, jo, zase akorát, se zádama, no. Akorát mám takovou jednu prosbu a to bych jako všechny posluchače, aby vám třeba někdo zavolal, kde se dá, prosím vás, dneska sehnat česká vlajka nebo prapor. Tady u nás je to kdysi, a praporovina ještě takhle, praporovina by se dal napsat transparent, jo, rozumíte, jo? Když se to kupovalo v pitomým bytovým textilu, že jo, a tak dále, a tak dále, když jsem šel do bytového textilu, tak na mě koukali a říkali, no to mi vůbec, to ne, možná trikoloru, tak mi tam našli asi 3 různé šířky trikolor, ale bohužel prapor nebo vlajka, ne. No, takže to taky nevím. Kdyby posluchači věděli, tak ať vám brnknu a já to budu poslouchat a budu vědět, kam... Já vím, že přes internet, ale třeba jestli není někde nějaký kamenej obchod objednávat zaporu, jako přes internet se mi nechce, jo, ale asi budu muset, abych to do 11. března stihnul. Tak. Dobře, takže já doufám, že nám lidi zavolají. Tak jo, děkuju. To samý ta praporovina, jo, prostě, jo, to byl takovej ten hadr, že jo, červený, modrej, bílej, za socialismu to většinou bylo červený a psalo se na to bíle nebo žlutě, že jo, mír nebo, já nevím, proletáři všech zemí, že jo, nebo co si budeme povídat, když jsme na to všichni koukali, že jo, no a dneska, já nevím, kde se dá koupit praporovina, abych mohl napsat kolegům transparent. No. Nevím, možná, že nám to někdo zavolá. Tak jo, budeme mít 20. hodinu, ty taky. A držím palce. Děkujeme a mějte se dobře. Naschledanou. Naschledanou. Tak vážení přátelé, my si dáme teď 4 hodinku přestávku, pustíme si nějaký písničky pěkný, který se k tématu a ve 4:09 budu pokračovat. Takže teď těch 4 hodiny písniček. Tak máme po přestávce a já ještě jednou přeji všem posluchačům, kteří vydrželi i přes přestávku, krásný dobrý večer. Zkoušel jsem tam dát teď o přestávce vlastenecké písničky, protože si myslím, že těch není nikdy dost. A jdeme na další vaše SMSky, telefon první takovému. Dobrý večer. Dobrý večer. No, můžeme si povídat. No, dobrý den, pane Kapale, já jenom chci informovat o tom, že každý, kdo má datovou schránku, tak, čekajte, já se stlumím rádio, vteřinku, každý, kdo má datovou schránku, tak mu každý rok chodí výpis o to, kdo se o ní zajímá. Já vím. A včera mi přišlo, že 30.10.2022 se o mě zajímalo ministerstvo obrany, jestli jsem schopen vojenské služby. Je mi 50 let, byl jsem díky otcovi
A byl jsem ještě u odvodu vlastně de facto za komunistů. Ano. A byl jsem odveden takzvaným PTPákům. Takže jsem na Zdejcině, což je kousek od Berouna, jsem místo zbraně měl v ruce akorát lopatu krumpáč. Jo. Takže vůbec jako nechápu, co ta vláda po mně vlastně vůbec chce. Jako. No, to je přesně ono. Já jsem se, chci se potom bavit o tom ve čtvrtek s panem Jaroslavem Števcem, plukovníkem, protože ona říkala, ta Černochová, že se vytipovávají po takové prověřené osoby. A protože ty lidi, ti mladí, dneska už nemají základní vojenskou službu, tak oni budou chtít ty, kteří měli tu prezenční vojenskou dvouletou službu těsně před 90. rokem a po něm. To znamená, kteří prošli výcvikem. No, já jsem žádným výcvikem neprošel, vlastně. No, já jsem tou lopaty. Ale jistě, oni to nevědí, že jo? No, no jasně. No, tak vidí, u který služby jsem fungoval, jako, takže jako, těžko já si můžu nákladný bojovat se zbraní. Třeba když jsem tu zbraní v životě neměl v ruce. Třeba byste tam šel kopat zákopy. Jo, to se může stát. Se může stát, no. No, to je fakt, no. Ne, víte co, prostě mě to úplně celý mi to přijde šílený, jako jo. Úplně celý tady ta situace, která vůbec je, jako je úplně šílená. Jo, manželka už jde na prášky, protože máme tři malé děti a prostě se bojí, aby někam neodbyli, protože jsem to posílal, já jsem s kamionem, jo. Já jsem řidič kamionu, ale teď jsem mi to v týdnu posílal, vlastně jakoby ofotil a poslal jsem jí to a říkám, Maláčku, asi půjdu do války, jako. A ona je z toho úplně na prášky, jako. Dopadě už co s tím, jako. No, jinak to co není se týče, normální. Co se týče těch datových schránek, tak... Jinak jsem kladeňák. Jo. Takže nám to taky přišlo a ty návštěvy jsou tam ministerstvo vnitra, policie České republiky, ty tam jsou hrozně, ty tam šmírujou, proto taky už 50 tisíc lidí ukončilo živnost právě proto, že nechtějí mít ty datové schránky, ty jsou udělané jenom proto, aby mohli ty lidi šmírovat, protože oni tam vidějí tyhle ty úřady, všechnu korespondenci, která tam těma datovými schránkama prochází. Jo, tak kvůli tomu oni radši ukončili podnikání. Já jako nejsem podnikatel, kam jsem zaměstnanec, jo, takže já do toho schránku mám už x let a jako je to pro mě výhodnější, než prostě chodit na poštu. Jasný. Ale když kolikrát čtete, kdo vás tam sleduje, kdo vás tam vlastně lustruje a tak dále, jako, je to šílený prostě tohleto, jako to proto myslím, že proto, není normální. Proto to udělali. No, tak jo. Tak jo, mějte se. Hele, strašně vám držím palečky a ať vám všechno dopadne strašně dobře. A no, uvidíme. Já poslouchám z kamionu pořád, de facto 24 hodin denně. Děkuju. Jo, tak uvidíme. Mějte hezky, já držím palce. Jasně, díky, naschledanou. Jinak, vážení přátelé, příští pondělí v tomto pořadu za týden, tak už budu vyprávět, co se to dělo právě u toho soudu. To je pro ty, který se tam nedostane. Tak pevné nervy a klid v pátek. Kdo si myslíte, že zatím stojí? Zdraví Michal 62. Vzhledem k tomu, že úplně ze začátku na to obžalobu jsme dostali informaci od policie, že to bylo na udání nějaké dámy z Prahy 7. Takže právník, náš zástupce právní, na to má právo, jí chtěl volat k výslechu, tak vznesl oficiální požadavek, aby pozvali k výslechu před ním, před právním zástupcem, dámu, která nás udala, já si to jméno nepamatuju. A největší legrace, pane Michale, byla, že jim policie řekla, že ta dáma je nedohledatelná, protože na té uvedené adrese nikdo takového jména není. Jo, takže jsme z toho vydedukovali, že žádní lidé na nás to trestní oznámení nepodali, ale protože to vzešlo z Prahy 7 a tam sídlí ministerstvo vnitra, tak máme důvodné podezření, je nám to sice platné prd, ale je to tak, že po nástupu Rakušana
to vzešlo od nich tam. Jo, takže potom jestli byly další tři udání, jsem byl ještě další, na další tři v třech výsleších u různých typů, nakladně, v Brandýse. A taky říkali o tom, že to bylo na udání lidí a ani tam nikde našemu právnímu zástupci nebyli schopni, a na to má zákonné právo, toho oznamovatele říct. To znamená, že to bylo všechno vykonstruované. Takhle si to vysvětlujeme. Zkrátka, panu Rakušanovi hodně vadíme. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kaple. Dobrý večer, Pepa. Pepa ze severu, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a rodinu Svobodného rádia. A já chci jenom takhle přitrknout, že prostě nás nemůžou jenom umlčet, jo, že jde všechno jinou cestou a ty jsem to úplně zapomněl, rychle jste mi to zved a úplně jsem zrušil myšlenku. No, tak si to vzpomeňte. Jo, určitě. Pepa Žižka. Jo, prosím všechny posluchače, přítomní posluchače Svobodného rádia, aby se teď trošku zastavili prostě a zamysleli se i sami nad sebou a poslali tím pádem karmu na Pepu Žižku, protože Pepa Žižka umírá. Pepa Žižka umírá a má to hrozně složité a chtěl bych právě tím touhletou cestou poprosit posluchače Svobodného rádia, aby se prostě poslali mu nějakou poslední vůli. Ne, a podporu, v duchovní podporu. Ano, tak. Ne, posílat něco. Vidíte, Vladimíre, ano. Já jsem s ním včera hovořil, ano. Ano, děkuji mu. A právě proto to i zmiňuji, ale tady jde i o všechno, o nás, přeci jsme lidé, Vladimíre a vážený pane Kapale a díky posluchačům třeba i Svobodného rádia se možná dostanu i na ten páteční proces. Hmm. Jo, takže i tím chci říct, že pořád to dobro mezi lidmi je a neumírá. Jo, lidi nevzdávejte to. Buďte si jistý svým názorem a svým postojem a neohojbejte se a stůjte na nohou a řešte to. Jo, nic jiného vám nezbývá, protože jinak vás okradou i za bílýho dne o důchod. Je to tak, Vladimíre? Je to tak, ano, je to tak. Je to tak. Držte palce zítra, 28. SPD, která se bude snažit obstrukcemi znemožnit přijetí té novely toho zákona, kterým by nás všechny... Pomocí Schillerové, ne? Doufám. S pomocí Schillerové, to tam měla prý spacáky nebo co, jsem někde zhlédnul, jo. Víte co, to jsou takový směšný gesta, jo, pro ty lidi, že až mi je z toho smutno. Ne, ona ano, se přidalo k tomu, že bude obstruovat taky, jo, takže je to větší šance. Ano, se to taky prý nelíbí, tohleto, že mají zrušit ten, nebo novelizovat ten zákon a okrást lidí o víc jak 1000 korun měsíčně. Důchodce, kteří se nemůžou bránit. Takže ano, přidala se k tomu i ano, k tomu těm obstrukcím. Tak uvidíme. Kežby se z těch ano, těch lidí probudilo více. Kežby. Tomu dal takhle. Já tomu moc nevěřím, ale Pepo. A já taky ne, ale říkám, kežby dal pán Bůh a těch více lidí z toho ano, takzvaného se probudilo a hlasovalo pro to, co mají. Za zachování, pane Vladimíre, tady přece jde o nás, o zachování úplně jako českého jazyka, všeho jako našeho českého. Teď nám vzali všechno, když jste se o tom bavili, my nemáme nic. Slepy se nám zavírají, už si je dáme do baráku a tak dále. Je to směšný.
pane bože. Věřte tomu, že letos během roku přijde myxomatóza a zrušej nám i chovy králíků domácí. Já to předpovídám. No a už jdou po mazlíčcích, což mě nejvíc trápí, jo. Mm-hmm. Protože já mám velký psy, já rád chovám prostě, když je to pes, tak má být prostě velký, jo, a ne nějaký ratlík. Mm. Ale i když betinku nedokážu, jako to miluju takovýhle psy, jo, takže dokážu se vcítit, protože tohle to měla moje babička s dědečkem. Měli právě jezevčíci. Pepo, prosím vás, je tady strašně moc otázek. Nebudu zabíhat, je moc prostoru, loučím se, držte se Češi a 3.3. se uvidíme. Díky, mějte se hezky, budu se těšit. Dobrou noc. Naschledanou. Tak já jdu na další otázky, protože se tady urodilo. Dobrý večer, pane Kapale, vy tři jste bojovníci i paní Soňa a všichni v rádiu, protože bojujete za pravdu. A tu dneska nechtějí slyšet. Tito soudci jsou bezcitní lidé, ale jednou se to proti nim musí obrátit. Ráda bych vás chtěla podpořit, ale mám v koleni artrózu a já bych to tam nevydržela. Děkuji, Jana Frčková z Klatov. Nedivím se, když je tam zdravotní problém, tak to cestování je v podstatě obtížnější, ale nicméně děkujeme paní Jano za podporu. Jdeme na další. Dobrý večer, pane Kapal. To banderovské vystoupení na Václaváku, prapory černočervené s hákenkrajcem a naše policie? Nic. Dále světelná a zvuková show přímo na budově ministerstva vnitra ukrajinská světýlka. Fikce zvuku sirén a nálety ruských stíhaček. No strašný. Já už se držím, abych nebyl sprostý, ale do zádele, kam jsme se to dostali? Na jaké morální dno naše společnost spadla? Moment. A jaký parchanti nám tu vládnou? Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Pane Jiří, vládnou nám ti, jimž jsme dali vládu nad touto zemí na stříbrném podnose v parlamentních volbách v roce 2021. Jinak se to nedá říct. A dělají jenom to, co je jejich úkolem. A to ničit český lid, ničit českou zemi a přesně, jak se to tam popsal a říkal to i Pepa ze severu, oni nás chtějí vymazat, abychom se rozplynuli do jakéhosi evropského regionu Česko bez státních hranic a bez jakéhokoliv vzdání suverenity, kterou už stejně nemáme. Tak to je jejich úkol a my jsme jim to přinesli jako my Češi, jak voliči, na stříbrném podnose. Oni dělají jenom to, kvůli čemu tam byli dosazeni. Tak další SMSka zdravím. Viděl jste na YouTube kritické video Jana Šafaříka o střelovače, který cvičil měsíc na Ukrajině ukrajinské vojáky? Marek od Pardubic, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Ano, viděl jsem to video od pana Šafaříka a už ho samozřejmě ten, jak on se jmenuje ten člověk, on tak špatně mluví a připadá mi jako, že není úplně psychicky v pořádku, tak už ho znectil, že by od něj pes kůrku nevzal a přitom pan Šafařík tam přijel pomáhat Ukrajině a teď jenom říká to, co tam zažil a je z toho patřičně znechucený. Takže viděl jsem to a víte, ono to je hrozně, jak on se jmenuje ten člověk, Cemper, to je hrozný člověk, já jsem ho slyšel mluvit někde v televizi a mi připadá, že není normální. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Neodsuzoval bych lidi, kteří volili malé strany. Oni doufali a věřili, že přijde nějaká velká změna. Proto jim dali hlas, i když pro ty, kteří vidí dál, věděli, že nemají šanci. Panu Baštovi jsme dali taky hlasy, protože jsme doufali, že se dostane do boje o prezidenta. Ale někteří věděli taky dopředu, že nemá šanci, ale věřili jsme mu i přes vše, jsme mu to podaří. Posluchač Lubomír. Pane Lubomíre, všichni jsme věděli, že Jaroslav Bašta šanci nemá.
Ten hlas jsme tam dávali proto, že to byl hlas svědomí. Tady naprostý rozdíl je mezi parlamentními a prezidentskými volbami. Pokud jsme dali hlas Jaroslavu Baštovi, i když jsme věděli, že se nedostane do druhého kola, i kdyby ty hlasy získal, tak mu je tam nenapočítají, protože tam nebyl určen, tak se nic neděje. Protože ty hlasy se nepřepočítávají na mandáty někomu jinému. Ty se nepřičítají Pavlovi nebo Babišovi. A proto, když se v prvním kole Jaroslav Bašta tam nedostal, tak jsem tady jasně říkal, že musíme jít volit, byť se skřípotem zubů, Babiše, aby se tam nedostal na prezidentské křeslo generál Pavel. Takže to je naprostý rozdíl. Kdežto ti, kteří volili malé strany ve sněmovních volbách, tak v podstatě umožnili té pětikolce vyhrát. A navíc jediné volby jsou parlamentní volby, kde se přepočítávají propadlé hlasy na mandáty, odevzdané propadlé hlasy na mandáty a ty se rozdělují podle procent vítězným stranám. Takže ty strany, které měly pár procent, tak na ty se mandáty nedostaly a nejvíc mandátů seberaly ty vítězné strany. To je ten rozdíl mezi prezidentskými a parlamentními volbami. Při parlamentních volbách bylo naprosto nezodpovědné, že ti lidé chtěli, volili malé strany a bylo jich hodně, protože mohli tušit, že se tam nedostanou a že jsou to hlasy, které v podstatě dali té pětikoalici a Babišovi. Protože i Babiš byl druhý, takže on z těch mandátů při tom přepočtu získal taky nějaký mandát navíc. Jo? Takže tady je ten rozdíl. Kdyby tomu bylo u prezidentských voleb, že by se přepočítávaly mandáty potom těm dvou, co se dostanou do, nebo dvěma, co se dostanou do druhého kola, tak bych taky hovořil jinak. Jenomže tady se je přímá volba, stejně jako u Senátu, tam se volí ten člověk a když má víc hlasů, tak se tam nic nepřipočítává. U parlamentních voleb se tam mandáty přepočítají, říká se tomu druhý skrutinium. To je veliký rozdíl. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Myslíte si, že volby, demonstrace, petice něco změní k lepšímu? Že tím lidé, systém, zákony budou lepší? Děkuji, Radek České Lípy. Tak, pane Radku, já jsem si myslel do září roku 2021, že ty volby něco můžou změnit. Protože to byly poslední volby, které se daly nazvat svobodnými. Oni byli samozřejmě manipulovány, ale ne tak, jak budou teď. To byly první volby, kde český volič totálně propadl. Další volby byly senátní volby a krajské volby. Opět stejný výsledek. Vlastenecké strany, alternativní opoziční strany, naprostý neúspěch. Do komunálních voleb, ne krajské, komunální volby to byly v loni, do komunálních voleb sice v nich uspělo, asi o 138% získalo víc SPD, ale až na malé výjimky se do vedení měst nedostalo, protože přece jenom tam hraje, je jich tam málo. Bylo to jediná strana v celých komunálních volbách, která měla nárůst mandátů v komunálních volbách, to znamená v městech a obcích. Jinak všechny strany, které se zúčastnily, politické strany, tak ty renomované známé, tak ty měly ztrátu. Samozřejmě tam potom byly takové účelová uskupení, kde se tam schovali topáci, schovali se tam lidovci a nazvalo se to třeba Základno krásnější a byly tam schovaní právě tyhle ty lidi, protože už za ten rok od těch sněmovních voleb
šla rapidně podpora vládních stran dolů, tak se schovávali do těchto uskupeních. A v senátních volbách, no tam už to bylo úplně marginální. Tam, když nekandidoval Jaroslav Doubrava, mimochodem taky bych jsem měl pozvat se, abychom si popovídali, tak tam zbyla jediná paní Zvirtek Hamplová, která tam bude mít velmi těžkou roli, protože se dostala přesně do role pana Jaroslava Doubravy, tedy senátního otloukánka. Pan Doubrava byl velmi zkušeným politikem a uměl si s tím poradit. Navíc to byl docela tvrdý chlap, takže bych moc přál paní Hamplové, ta zase je na druhou stranu otřískaná z těch právních sporů, tak bych jí přál pevný nervy a mám ani obavy, abych se přiznal, protože jsem se potom dočetl, že přímo tam senát někde skolabovala. Ono to je, já jsem to zažil na vlastní kůži, kdy jsem byl v jednom volebním období v zastupitelstvu v podstatě sám. Všichni byli, nebo většina byla proti mně. Je to velmi, ale velmi náročné a musí se s tím člověk umět vypořádat. Přece jenom ten chlap je víc tvrdý než ta žena, takže já bych přál paní Zvirtek Hamplové hlavně hodně silné nervy a ať vydrží zdraví. Bude to mít ohromně těžké. Jinak teď už ty demonstrace jsou nutné jenom proto, aby ukázali vládě, že ti lidé tu vládu nechtějí, že nechtějí válčit, že nechtějí tady se ožebračovat dát, že vyjadřují té vládě odpor, ale nic nezmění. Nic nezmění a já se obávám, že ani příští volby už nic nezmění, protože už budou korespondenční a to je konečná. Ty přelomové volby, rok jsem to tady říkal a naši hosté taky, ty přelomové volby byly v roce 2021 sněmovní. Český národ propadl. Propadl a umožnil pětikolce se dostat k moci. A to, co je připodobňuji k čertu. A říká se, co peklo jednou schvátí, více nenavrátí. Mám obavy, že pětikolka je takový peklo českého národa. Tak jdeme se podívat na další. Jenom co to tady zdravím. Domnívám se, že jádro dluhu pana Vrábela vzniklo vlivem opatření vlády za covidu, což jeho provozovnám bránilo v provozu a soud má, že upozornil veřejně na chystané letouny F-35, jsou schopné nést jaderné zbraně a že vlastnění takových prostředků je hrozbou, dělá z České republiky primární terč, tak je obviněn z poplašné zprávy. Protesty proti podpoře nacistické Ukrajině byly velké také v Itálii, Španělsku, Francii. Jirka z Pardubic. Já, pane Jiří z Pardubic, nevím, kde a jak se dostal do dluhu pan Vrábel. A taky to tom nepátrám. Já se před ním skláním tím, co udělal 3. září, že svolal tu opravdu krásnou velkou demonstraci, to byl to úžasný pocit. A na druhou stranu, ale já osobně považuji exekuci a zadlužení za pokud to není vinou někoho jiného, říkáte, že díky covidu, tak já třeba vím, že na tom někteří na tom covidu vydělali, třeba pan Klus, ten si vyčístil zákaz toho vystupování na 3,5 milionu korun a nahrávání na další milion korun a dostal ty peníze. Takže nevím, ale každopádně já hodlám pana Vrábela pozvat sem ke mně do rádia, no a tam se ho na to budu ptát, aby nám to jasně vysvětlil. Tak, další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. V pátek tam zase budeme a doufám, že bude víc lidí než minulé. Víra a Slávka z Krutné hory. Někde jsem zahledla přípravu plakátu na pochod za mír i v České republice. Nedoneslo se vám něco? Připravuje to tady nějaké iniciativy, ty pochody za mír, něco podobného, jako je na Slovensku,
ale nikdo z těch iniciativ neuznal za vhodné, aby nás o tom informoval a abychom my to informovali takhle v éteru. Takže taky jsem to slyšel, ale kdo to pořádá, kde a kdy, to nevím. Takže ještě k té party v Plzni. To píše Tonda z Vysočiny. Na tom plakátu je přímo napsané Bandera Party. Přeji vše dobré, Tonda z Vysočiny. No tak to už je teda trochu moc. To je opravdu, aspoň tady vidíme, jak se tady budou přepisovat dějiny. Bandera za chvilku bude i českým hrdinou. Podobně jako Čestmír, ten Ctirad Mašín. To je taky hrdina, bojoval proti komunistickému režimu tím, že zabil účetního, který nes peníze, aby měli peníze na motorku a na koupění nějakých věcí. Podříz do kozelce svázaného nadstrážmistra zahrádku v Čelakovicích. A ten člověk, co mi napsal ten mail a podepsal se jako Ctirad Mašín, tak já bych mu přál skutečně vidět tu barevnou fotodokumentaci z toho místa činu. Já jsem ji viděl, protože jsem po Čelakovicích psal, tenkrát ještě v novinách, byl jsem tam často, takže byl jsem i na tom, kde byla dřív ta strážnice. A tu dokumentaci jsem viděl, tenkrát ji měl k dispozici poslanec Standa Huml, který taky už je bohužel na pravdě boží, velmi mladý zemřel, a to bych přál tomu člověku vidět ty fotografie. Možná, že by změnil názor, i když já si to nemyslím zase až tak moc, protože tadyhle ti lidi neumějí myslet vlastní hlavou, ale jenom berou to, co se jim do té hlavy naleje a nadupe. Protože myslet si, že bratři Mašínové byli protifašističtí bojovníci, to ano, dostali vyznamenání od prezidenta Beneše jako mladí kluci, ale že bojovali proti komunistům, vůbec ne. Vůbec ne. Ty měli jeden cíl, prostřílet se na západ a dát se v Americe do armády a pak se velice rádi zúčastnili korejské války. Po celou dobu, co utekli, tak jsem neslyšel jednu jedinou informaci o tom, že by se spojili třeba s panem Škvoreckým do Kanady anebo s dalšími lidmi, kteří bojovali proti socialismu a proti komunistům tady u nás ze zahraničí, aby se na tom podíleli. Ani jednu jedinou zprávu jsem o tom nečetl. Ale jak se tady změnili poměry, jak se tady změnil režim a jak se tady změnil o 180 stupňů obrácený pohled na výsledky druhé světové války, tak najednou se ozvali a najednou to byli hrdinové. Já tvrdím, že vrah zůstane vrahem, i kdyby bojoval proti komukoliv. Svázaného, chloroformem omámeného, 24-letého chlapa, který měl dvě děti a který vzal za nemocného kamaráda službu na ten Štědrý den a oni ho takhle podřízli, tak to vražda byla a nejhnusnější, jaká může být. Já bych tomu člověku přál slyšet, když byl Paumer, který hlídal venku s pistolí v ruce a ještě říkal, že to byla parabelum, tak co na té debatě a diskuzi, když přišel do Čelakovic, co mu tam říkali ty sirotci potom strážmistrovi, ty dvě děti, dneska jsou to starší lidé už, ale já bych mu to přál slyšet. Přál bych to slyšet. Aby to slyšel, jak mu tam, co mu tam říkali, co je potom čekalo, když mým tátu zabili. Tak, česká vlajka v Brně, náměstí Svobody, dům u Mamlasů, praporovina v Řempu, zdraví Dosedilová. Tak ještě jednou pro posluchače, který to tady vznesl, česká vlajka se dá koupit v Brně na náměstí Svobody, v domě u Mamlasů, praporovina v Řempu. Paní Dosedilová, moc krát vám děkuji za informaci, doufám, že to náš posluchač slyšel. Tak, kamenný obchod, vlajky, Praha-Liboc, kousek od letiště Ruzině,
pondělí, čtvrtek od 8 do 17 hodin, pátek od 8 do 16 hodin, sobota zavřeno. Zdraví Vlastík, Severní Morava, tak ještě jednou Kamenný obchod, Vlajky, Praha, Liboc. Děkuju. Dobrý den, nejde jen o demonstrace banderovců. Na internetu jsou záběry, že demonstranti nesli mnoho nacistických symbolů a policie nic, Pepa. A ještě něco, vlajky se dají koupit i v Army Shopu. Pane Kapale, ať vám to u soudu dobře dopadne, budu na vás myslet, kdybych nebyl z takové dálky, určitě bych u toho byl, ale je mi 70 let a tak je to problém. Pěkný večer, Pepa z Ostravy. Děkuji, Pepo, za informaci a pro našeho posluchače, že i v Army Shopu se dají koupit naše české vlajky. To jsem nevěděl. Tak, teď telefon, dobrý večer. Dobrý večer, můžeme si povídat. Ano, pane Kapale, dobrý večer, Miluška Vajnerová. Já se taky vmísím s informací o vlajkách, jestli můžu. Ano. Je to tedy pro Pražáky, protože velikou vlajku s kovovými kroužky na horním díle, čili na zavěšení třeba z balkónu, mm-hmm. jsem koupila v Army Shopu náměstí Bratří Synků, jo. Dole v Nusku. Na Štyrce, ano. A potom ty menší, který jsem si koupila, abych jako ženská to unesla na tý žerdi, tak to je na Smíchově, Dittrichova ulice. A je to, já už nevím číslo, ale je to hned rohový dům od růžového tanku nahoru, druhá doleva. To jsem jenom chtěla tak pro Pražáky, kdyby někdo chtěl třeba vlaječku. Jo, děkuju moc za informaci. Hodná, děkuju. Ano, díky taky. Dobrou noc. Nashledanou. Tak informace pro našeho posluchače je dost. Další. Zdravím a želám všechno dobré. Prosím vás, dnes některý na Slovensku mají tak vymleté hlavy, že tvrdí, že len Amerika oslobodila Evropu, že Sověti se len zvězli. Nechápem, co se to děje. Peter z Trnavy, držím vám palce. Ano, to je přesně to, pane Petře z Trnavy, k čemu oni směřují, že v podstatě Sověti se jenom vezli. Přičemž Američanů padlo za celou druhou světovou válku méně lidí, méně vojáků, než bylo popraveno za dobu protektorátu Čechů. A Čechů bylo popraveno nebo připraveno o život za protektorátu 360 tisíc. Američanů bylo méně. Kdežto Rusů nebo Sovětů v té válce padlo skoro 7,5 milionu vojáků a dalších miliony lidí byly pobytých jako civilistů. Takže ano, tady se otáčejí dějiny s prostým způsobem. A lidi, když tomu věří, tak jestli vám můžu poradit, na internetu se ještě dostane do povědomí pravda. Tam jsou někde, to, když se umí hledat na tom internetu, tak tam najdete pravdivé informace. Dá se to tam najít. Tak. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Jsem rád, že už je mi 70 let. Začíná opět doba temna. Obdivuji nejen Orwella a 84, to je román, ale ještě více Jaroslava Haška za nadčasový pohled do budoucna. Minulý týden mě vyhodil s mými přáteli Hostinský za náš pokec u piva. To by si ani palivec nedovolil. Chyběl už jenom Fiesel Brechschneider, ale ti už se zase připravují, píše Jirka z jihu. Pane Jirko, to snad není pravda, že by Hostinský vyhodil hosta jenom proto, že si něco povídá. No tak to už jsme opravdu v protektorátu. A nebo za Bachova absolutismu. O čem psal Hašek. To je příšerný, co my jsme to za lidi. Já osobně bych do té hospody už v životě nešel. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapole. Ten hnus, co se tu děje, ani nebudu komentovat. Blbnou mladé lidi. Vám, panu Skálovi a panu Václavíkovi přeju vše dobré. A pán, co volal, ať zkusí Kars. Bývalé Řempo. A nebude-li praporovina, ať koupí molíno, tedy plátno, na to se píše výborně.
Ještě jednou zdravím a odmítám ze svých daní financovat válku. Blanka T. z Brna. Víte, paní Blanko, já to taky odmítám, ale oni se nás ptát nebudou. Protože to, co my zdaníme, jako myslím teď lidé, tak my nerozhodujeme, my máme jednu povinnost platit daně a držet hubu. A to, co oni si s těma penězma udělají, to je jen a jejich věc. Protože jsme jim k tomu dali mandát. Tak jim ještě telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já bych chtěl jenom opravit tu informaci ohledně těch 360 tisíc mrtvých druhé světové válce. Není to pravda, že bylo Čechů 360 tisíc mrtvých. Toto číslo zahrnuje veškeré obyvatelstvo na území bývalého Československa a jsou to Češi, Slováci, Moravané, Slezané, ale taky němečtí antifašisté, ale taky hlavně Židů, těch bylo přes 80 tisíc. Prosím vás, já jsem měl na mysli informaci, která je oficiální. 360 lidí, tisíc lidí bylo za války na bývalém území prvorepublikového Československa bez podkarpatské ruky Rusy ubito. Včetně Židů, včetně všech antifašistů a včetně všech, ale byli to občané Československé republiky. Tak jenomže pán si to nechtěl poslechnout, radši to vypnul. Tak další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pane Kapale. Přeju, jo, a ještě k těm mrtvým, vážený pane. Tak se zjistěte, dá se to dohledat na internetu, že do jednoho roka po osvobození v 45. roce zemřelo dalších přes 20 tisíc lidí na následky vězení v koncentračních táborech nebo v německých věznicích. Takže dalších 20 tisíc lidí. Takže celkový počet je 380 tisíc lidí. Tak. Dobrý večer, pane Kapale. Přeji dobré pořízení v pátek vašemu skvělému rádiu. K tomu, co se děje, mě ještě napadla taková hloupost. Co když nás Čechy nakonec vystěhují na zakarpatskou Ukrajinu? A ještě něco, jak to bylo za komunismu u nás s živnostmi? Byli jsme na tom ze všech komunistických zemí nejhůř. Na volné noze jen sem tam někdo. Jinak byla různá řemeslná družstva. V Polsku 65% řemesel a soukromníci, zemědělci a jinde taky. U nás nejhůř už tehdy. Jak to? Děkuji, Ema. Paní Emo, až do roku 85 anebo 6, teď si nejsem jistý, jestli to bylo 85 nebo 6, tak jsme byli zemí, kde jsme vůbec nesměli soukromně podnikat. Jediná výjimka byla po 68. roce, že si lidé začali třeba kupovat nákladňáky a jezdili soukromně. Potom, jak se výdobytky 68. roku zrušily, tak se museli tito lidé registrovat jako zaměstnanci družstev, zemědělských družstev, jako přidružené výroby. Já jsem měl kamaráda, který si koupil Tatru 148 nebo 138 tehdy a jezdil pro stavby silnic a železnic a potom to se to zrušilo, to soukromničení, tak přešel pod JZD Dolný Kubín, který měl autodopravu, on byl jako jejich členem, platil jim tam normálně nějaký poplatky a v podstatě si to dirigoval všechno sám, ale už nebyl jako soukromník. A máte pravdu, do 68. roku a potom nesměli být soukromníci jenom v Československu. V Polsku byli soukromníci, v NDR byli soukromníci a dokonce v Sovětském svazu mohli být soukromníci malí lidi, takový ty řemesníci, kteří dělali sami na sebe. Československo bylo zkrátka vždycky papežtější než papež. Tak jak to? Právě proto, že jsme byli papežtější než papež. Poslední SMS-ku memu. Dobrý večer, pane Vladimíre. Dnes na Seznamu vyšel nadpis Jan Hus byl pokrytec. Po otevřený odkazu běží úryvek z filmu Jan Hus. Bez dalšího komentáře. Co vy na to, Mirek Vaněk? Pane Mirku, já jsem to taky našel. Taky jsem se na to kliknul. A když jsem slyšel první z tý, že to je z tohohle toho, tak jsem to vypnul, protože jsem nechtěl poslouchat lži. Jo, opravdu je to strašlivé, co se tady u nás děje.
Tak vážení přátelé, já se s vámi pro dnešek loučím, protože budeme mít 9. hodinu, ale ještě máme čas, tak já mám ještě jednu SMS-ku, ještě jednu vemu. No, tady chce jich... ne, Zahrádka, strážmistr, mi píše tady Sonja, strážmistr Honzátko se jmenoval v těch Čilakvicích, Honzátko. Ne Zahrádka, Honzátko, já si to splet. Já si toho Zahrádku a Honzátka pletu. Tak, dobrý večer, pane kapele, info pro pána, který chce koupit vlajku, buď v Army, prodejně, nebo přes internet. Olga Králová z Dobronína. Tak, děkujeme. A ještě jednu, zajím vás i posluchače, dnes na Znemu Jan Hus byl pokryté z další, to už jsme tady mluvili. Tady, že píše posluchač Pavel, že mu to vypadává, tady u nás to nevypadlo ani jednou, to by se mi tady ukázalo, tak je možné, že to je u vašeho provozovatele internetu. A někdy pomůže to, když se restartuje počítač, protože tam to třeba vypadne a pak se to tam opakuje, jestli to pamatuje ten počítač, tak možná někdy to pomůže. A teď úplně poslední, zase Army Shop. Ten pochod za mír pořádá pan Havel. Viděl jsem pozvánku na Facebooku Aleš Maurer z Nojemsko. Takže ano, takže je to dobře, že na Slovensku, v Polsku, v Německu a vůbec i v západní Evropě jsou protesty proti válce, protože se obávají lidi, že by to mohlo přerůst v globální konflikt a válčit nechce nikdo. Takže jsem rád, že tady u nás ty pochody pro zamír zase budou. A protože už jenom proto, že slovo mír ze slovníku naší vlády, té pětikolky, byl jaksi vymazán. Takže, vážení přátelé, to je dneska z dnešního vysílání všechno. No a já se budu těšit zítra na další vysílání. A teďka nevím, koho tady mám, ale od 17 hodin budu číst další pokračování knížky Jardy Bašty. A myslím, že pan Skalický je tady. Že pan Skalický je tady zítra od 19. A budu se s panem Skalickým bavit právě o tom, co se může u nás podle našeho zákona stát, když nebude člověk chtít jít o odmítne mobilizaci. Takže zítra od 19. No a my si pustíme Jarka Nohavicu a pana prezidenta, protože Jarek Nohavica je stejně tak nenáviděným zpěvákem, jako je Svobodné rádio nenáviděným médiem. Odebude to je všechno a přeji dobrou noc.